Úrokové sazby hypoték dál klesají. Ne nijak závratným tempem, ale přeci jenom. Proti lednu letošního roku v únoru poklesly o 0,5 bodu a nově poskytnuté hypotéky, čili bez refinancovaných, které poskytly banky a stavební spořitelny, dokonce o 0,6 bodu. To není tak moc, ale výsledná úroková sazba 4,72% už je poměrně zajímavá. A to zejména porovnáme-li ji s cenou zdrojů. Cena zdrojů totiž zas tak příliš neklesá. Proti únoru 2024, čili loňskému únoru, hypoteční sazba klesla o nějakých 0,63% bodu z 5,35 na o něch 4,72%. Jenže cena zdrojů se v únoru letošního roku pohybovala někde kolem 3,4 až 3,6% a před rokem to bylo 3,3 až 3,5%. Čili cena zdrojů dokonce mírně vzrostla. V březnu loňského roku začala sazba zdrojů, cena zdrojů růst a vyšplhala se až na 4,2%, někdy v dubnu až v květnu. Tento scénář se může teď opakovat. Cena zdrojů může dál růst, protože ona už v podstatě začala. V březnu už je zhruba o 0,1% vyšší, než byla v únoru. A vzhledem k tomu, jak se vyvíjí inflace a které složky inflace tlačí cenovou hladinu dolů, nebo tak, aby nerostla tak rychle, a které naopak přispívají k inflaci, tak je velmi pravděpodobné, nebo roste pravděpodobnost, že Česká národní banka a její bankovní rada na svém měnově politickém zasedání, které se koná koncem března, nesníží své základní úrokové sazby, přeruší tedy cyklus poklesu úrokových sazeb a tím pádem neuvolní prostor pro další snižování ať už ceny zdrojů nebo zprostředkovaně hypoték. A tudíž můžeme být vůbec rádi, že hypoteční sazby teď alespoň klesají. A jsou predikce, například od Davida Ejma z Gepard Finance, že se můžeme dočkat i, řekněme, opačné korekce, že úrokové sazby hypoték mohou dočasně i vzrůst, než se vrátí k poklesu, který je očekávaný. Uvidíme. Ale hypotečnímu trhu se daří i stran počtu a objemu poskytnutých hypoték. Banky a stavební spořitelny poskytly v únoru 6579 hypotečních úvěrů a to je o víc než 600 víc než v lednu a meziročně je to víc o téměř 1700 hypoték, čili o víc než třetinu, o 34,4% víc než před rokem. To je poměrně zajímavý úspěch a stojí to za pozornost, protože to znamená, že se daří hypotečnímu trhu a když se daří hypotečnímu trhu, tak se daří i realitnímu trhu. A naopak, ty trhy jsou provázané. Objemy ovšem rostly ještě mnohem víc. V únoru banky a stavební spořitelny poskytly téměř 25,5 miliardy korun hypoték, což je o více než 3 miliardy, o téměř 3 miliardy více než v lednu a o téměř 10 miliard více než před rokem. Před rokem se jich poskytlo nějakých 15,8 miliardy, čili ten meziroční nárůst je o
víc než 60%, konkrétně o 61,2%. To je téměř dvojnásobný růst oproti růstu počtu hypoték. Z těchto hypoték bylo navíc poskytnuto 83% nových, čili 21,13 miliard nových hypoték a pouze 17% lidé refinancovali, co se objemu týče. U počtu ten počet refinancovaných je vyšší, protože průměrná výše refinancované hypotéky je nižší než průměrná výše nové hypotéky, ale k tomu se dostanu za chvilku. Banky oproti stavebním spořitelnám, což jsou také banky, ale specializované, tak poskytují mnohem víc hypoték, zcela nepřekvapivě. Stavební spořitelny se vesměs soustředí na neúčelové úvěry, které nejsou hypotékami, ale poskytují také hypoteční úvěry, čili účelové úvěry zajištěné nemovitostí. A banky z těch 25,5 miliardy korun poskytly téměř 23,5 miliardy korun, čili nějakých 92,2%, necelých 8% poskytly stavební spořitelny. Pojďme se podívat na výši hypotéky. To je indikátor toho, kolik si lidé jednak mohou dovolit půjčit, ale také toho, kolik můžou investovat z cizích zdrojů v průměru do koupě nemovitosti. Výše hypotéky byla v únoru rekordní. Dosáhla 3,87 milionů korun, čili nějakých 3 870 000 a byla vyšší o nějakých 82 000 než v lednu. To je hodně svižný nárůst. Banky poskytují hypotéky dokonce vyšší než stavební spořitelny. Ty poskytly hypotéku v průměru ve výši 3 890 000. Dosavadní rekord padl v srpnu roku 2024, čili předtím, než začala platit nová pravidla pro mimořádnou splátku hypotéky v průběhu fixace, v průběhu sjednané fixace úrokové sazby. A ta dosáhla 3,8 milionů korun, čili 3 800 000. Pak v září průměrná výše hypotéky poklesla na nějakých 3 610 000, ale od té doby stabilně roste. A v únoru, jak už jsem zmiňoval, dosáhla rekordní výše 3,87 milionů korun. Nutno podotknout, že refinancované hypotéky, které tvoří o něch 17%, tak jsou znatelně nižší. Je to dáno tím, že jednak byly poskytnuty primární dříve a jako nové byly poskytnuty dříve, kdy byla průměrná výše hypotéky nižší a zároveň do refinancování naprostá většina, kromě těch, co si odložili splátky jistiny, tak naprostá většina klientů už část hypotečního úvěru splatila a tudíž tím snížila i tu refinancovanou částku. A tato částka, kterou klienti v průměru refinancovali k jiné finanční instituci, neberu tam interní refinancování, tak dosáhla 3 360 000 korun, čili je o nějakých řádově 500 000 korun nižší v průměru než nově poskytnutá hypotéka. Jak se hypoteční trh bude vyvíjet dál? Nad tím visí otazník, zejména stran vývoje úrokových sazeb hypoték. Cena zdrojů nenasvědčuje tomu, že by hypoteční úvěry mohly dál nějakým zásadním způsobem zlevňovat. Naopak může spíš vést k tomu, že hypoteční úvěry dočasně zdraží.
ale to by nemělo trvat dlouho. Především proto, že v současné době banky mají nastavené poměrně tvrdé plány na hypoteční produkci, čili kolik hypoték musí prodat. A mezi bankami se rozvířila poměrně, řekněme, poměrně svižný konkurenční boj a snaží se přitáhnout klienty. Ostatně růst hypotečního trhu, tak jako zaznamenáváme, co se týče počtu a zejména objemu hypoték, si banky nechtějí nechat utéct. Oni chtějí na něm participovat, chtějí každá z nich utrhnout co největší díl. No a protože ceny zdrojů rostou, anebo alespoň neklesají nějakým zásadním způsobem, tak aby dosáhli na podíl hypoték, které chtějí prodat, tak musí dolů se svou marží. A tady zatím je kde brát, protože pokud je ona cena zdrojů někde na 3,7% a úroková sazba je o 1 procentní bod vyšší, tak je to takové na hraně, ale pořád si banky pár desetin procentního bodu ze svých marží můžou dovolit odebrat. A to bude ve prospěch klientů. Co se týká objemu hypoték a počtu, tak tam očekávám, že ještě dál poroste, protože únor nebývá nejsilnější měsíc, naopak blíží se jaro, březnová, dubnová, květnová čísla bývají zpravidla lepší a tudíž očekávám i letos nárůst objemu hypotečního trhu a počtu hypoték, který může tedy zbrzdit ona vyšší nebo neklesající tolik úroková sazba, ale nemyslím si, že by to došlo k poklesu proti únorovým číslům. Naopak spíš očekávám, že bude další růst i s ohledem na to, že rostou ceny nemovitostí, které si sice v lednu dali takovou pauzu a alespoň ceny některých bytů, průměrně velkých bytů, mírně klesaly, ale na realitním trhu teď nevidím moc světlo na konci tunelu, že by ceny mohly nějakým významnějším způsobem klesat. Už jenom z toho titulu, že lidé jsou hladoví po vlastním bydlení, jsou hladoví po investičním bydlení a developeři stále čekají na to, až budou moci nějakým rozumným způsobem zahajovat nové stavby a stavět. To je pro dnešek vše. Pokud pro vás byl tento komentář zajímavý, užitečný, přínosný, tak ho neváhejte sdílet, či to lajkujte, komentujte. Pokud jsem se dopustil nějaké nepřesnosti, opravte mě v komentářích, já za to budu jenom rád. A především, pokud tedy ještě nejste, tak se staňte našimi odběrateli. A tento kanál si můžete i předplatit. Za to sice nic nedostanete, ale uděláte nám radost a podpoříte nás. A to stojí za to. Minimálně pro nás. Přeji krásný den.